tvoje večerní rutina je neméně důležitá jako ta ranní, protože to, co budeš dělat před spánkem, ovlivní tvůj spánek a ten zase ovlivní to, jak se budeš cítit další den. Pojďme si společně zacvičit několik protahovacích cvičení, které pomohou uvolnit napětí v celém těle a přejít do hluboké relaxace. Proto, aby se cítila skvěle nejen na těle, ale i na duši, doporučuji jednu důležitou rutinku, kdykoliv během dne, ale nejpozději na konci dne. Piš si aspoň 5 věcí, za které seš ten den vděčný. Může to být cokoliv a věř mi, že vždycky se najde něco, za co můžeš být vděčná, za co můžeš poděkovat, za co se můžeš pochválit, na co můžeš být pyšná. Kouzlo spočívá v tom, že čím více si budeš všímat toho dobrého ve svém životě, čím víc budeš posilovat vděčnost ve svém životě, tak tím více dobrých věcí ti do života přijde. Můžeš si vytvořit takový deníček vděčností a radovat se opravdu z maličkostí. A potom zpětně i ve chvíli, kdy ti bude třeba smutno, si opět tento deníček vezmeš a naladíš se na pozitivní vlnu. Není to žádná magie, ale působení vesmírných zákonů, který jsme součástí. Když se večer zastavíme a dopřejeme si jen pár minut jemného protažení, děláme tím velikou službu svému tělu i mysli. Během dne se totiž hromadí v našem těle napětí. A to ze sezení, ze stresu, z emocí, které jsme nestihli zpracovat, ale i z přílišného pohybu. Svaly se stáhnou, stuhnou, dýcháme mělce a povrchně a tím pádem jsou naše tělo i mysl ve stresu. Když se protáhneme tímto jednoduchým způsobem, tak uvolníme stuhlé svaly, které se stanou pružnějšími, silnějšími a odolnějšími, sklidníme nervy, a rozpustíme napětí a emoce, které se během dne nashromáždily. Zlepší se i spánek, protože se lépe usíná a v noci efektivněji regeneruje. Tak pojďme rovnou na to. Posaď se na podložku s rovnýma nohama, rovnými zády. Nádech ruce nahoru, s výdechem se předkloň tam, jak dokážeš. Můžeš dát ruce na chodidla, přitáhnout se co nejvíc k nohám. Pokud ti to nejde, mírně pokrč nohy nebo zůstaň tam, kde to jde, kde je to příjemné a pohodlné. Můžeš cítit, jak s každým nádechem a výdechem odchází napětí z těla. Nádech, výdech nosem. Vydrž ještě pár nádechů a výdechů. Uvolni celé tělo. Výborně. S dalším nádechem pojď nahoru. Rozkroč nohy do široka. Nádech. A s výdechem se předkloň tam, kam tě to pustí, do ničeho se nenuť, buď pouze tam, kde je ti to příjemné, kde zvládneš zhluboka dýchat a uvolnit se. Rozpouštíš napětí celé vnitřní strany nohou, stehen i zad. S každým nádechem, výdechem zkus jít trošičku níže k podložce. Výborně. Nádech nahoru a s výdechem se ukloníme na pravou stranu. Úklon do strany je rovný. Pohled vzhůru. Opět cítíš, jak se zároveň protahuje noha i boční strana trupu. Dech je plynulý. Nádech a výdech na druhou stranu. Uvolníme celé tělo. Protahujeme celý pravý bok. Výborně. Ještě chvíli vydrž, dýcháme. Pomalu se vrať na střed a přejdeme do pozice holuba.
pravou nohu pokrč v kolení a dej ji pravé ruce, nádech nahoru, výdech, uvolníme se dolů, odpočiň si v pozici. Pokud je to náročné, tak si dej polštář pod pravou nohu. Dýchej a uvolňuj celou zadní stranu, hýždě, záda. Jsou to místa, kde se nám často ukládají nespracované emoce. Bolí to, táhne. Je to zatuhlé. Touto pozici vše uvolňujeme. Výborně. S každým výdechem odchází všechno napětí. A jdeme to stejné na druhou stranu. Pokrč levou nohu v kolení, nádech nahoru, výdech, předkloň se. Dýchej zhluboka, nech všechno napětí odejít. Děláme v těle místo pro vše nové, pozitivní. Výborně. Pojďme nahoru. Položíme se, přitáhneme pravé koleno k hrudníku a dýcháme. Uvolňujeme nohy, záda, zároveň masírujeme břišní orgány, pomáháme trávení, metabolismu. A to stejné na druhou stranu. Výborně. Vidíme, jak všechno napětí odchází z těla pryč. A přitáhneme obě kolena k hrudníku. Můžeme se prohýbat, malinko promasírovat záda, napravo, nalevo. Dýcháme do bříška, masírujeme vnitřní orgány. Tak a teď si uděláme rotaci, pravá noha jde na levou stranu, zároveň hlava se dívá doprava, obě ramena položená na zemi, pokud možno je nezvedáme. Můžeš vnímat, jak se krásně protahuje páteř. To stejné na druhou stranu, pokrč levou nohu, dej doprava a pohled směřuje doleva. Obě ramena jsou položená na zemi. Dýcháme do bříška. Tímto cvikem opět masírujeme vnitřní orgány. Pomáháme lymfě, detoxikaci organismu a zároveň protahujeme páteř. Lehneme si na zem, nohy nahoru a dozadu za hlavu. Protahujeme celé záda, hýždě, nohy, celou zadní stranu těla. Zároveň stimulujeme břišní orgány. Podporujeme štítnou žlázu. Do toho poloha má celou řadu dalších benefitů. Dýchej a uvolni se do pozice. Výborně.
Pomalinku spouštěj nohy na zem a odpočiň si v šavásáně. Tato poloha je neméně důležitá. Uvolníš všechny svaly, celé tělo. Můžeš přijít do hluboké relaxace. Měj se krásně a poděkuj sama sobě za všechno, co pro sebe děláš. Děkuji, že cvičíš se mnou. Věřím, že se teď cítíš uvolněnější, lehčí a taková svobodnější. Mně to vždycky připadá jako taková sprcha, která z nás omyje všechno napětí a stres.